postup nalezení nejvyššího sněhuláka neboli určení maxima. Vezmu si prvního sněhuláka v řadě a prohlásím jej za nejvyššího a jeho výšku si zapíši. Tuto výšku nejvyššího postupně porovnávám s výškou ostatních sněhuláků. Když narazím na vyššího sněhuláka, prohlásím za nejvyššího jeho, upravím záznam nejvýšky a ty následující porovnávám již pouze s ní. A totéž opakuji vždy, když najdu dalšího vyššího sněhuláka. Jakmile takto projdu všechny sněhuláky, zůstane mi výška toho nejvyššího neboli maximum.